Tak. Vypadá to, že už jedem. Takže já vás tady všechny zdravím. Jsem tady jenom trošku. Proč to padá to? Activated. We knew the situation was bad. Worse than anyone knew. We're an elite, highly skilled group of embedded agents. They only call us when everything else has failed. We have no rules. We have no limits. Our job is to protect what remains. Ooh, jo, lepší. We are your co-workers. We are your neighbors. Tak, teď by to mělo být mnohem lepší už. Tví přátelé. Jej. Tak, už to jede všecko. Máme tady Division. Tak. Nestihl jsem udělat ještě jednu důležitou věc a tu vám jenom nejspíš řeknu. Už to nebudu. Ty kráso, to jsem já. Tohle, ježiši Maria, fuji. Fuji ta XL, to je pěkně hnusný. Barcode mě hostuje, díky moc za hosting. Hodně přišli, ono je to i u mě, když tak. Tak, chtěl jsem se jenom teďko zeptat. Název je změněný. Název je změněný, dejte si F5 a bude tam nahoře napsáno Tom Clancy's The Division. Ne, mně se to sekalo, protože jsem měl myš na druhém monitoru, tak ono to sníží výkon. Tak, Isaac tady spíš nebude, uvidíme, jestli něco se bude dít, ale chtěl bych se vás přivítat u Divisionu a vzhledem, že nevím, kolik je tady lidí, je mi to celkem fakt úplně jedno, tak vy budete vybírat, jak budu vypadat teďkonc momentálně, jo. Takže, jestli chcete, tak mi napište, jestli mám být žena nebo muž. Jo, zatím není to nic teda extra. Fima střídečka, no ne, no jo. Fanart hostuje můj stream, díky moc za hosting streamu. Ten má nějaký hrozně černý oči. Muž. To zatím vítězí muž. Ou, a náhodou to vypadá hodně masakristicky. Interaktivní hra s Twitchem, obličej. Ou, oh, fuf. Hej, ten je dobrý. To vypadá skoro jako Trihex, akorát má menší háro. Ty kráso. Toto vypadá trochu víc jako Trihex. Takhle to mám nechat. Ona by měl být víc bílej. Barva duhovky. After hostuje můj stream, díky moc za hosting. Barva duhovky. No ty kráso. Ale já mám takovou divnou barvu, jako to je takový Tak, jak to necháme teda takhle. Až tam bude spamovat fist. Ne, mám to takhle nechat, jo. Dobře. Tak. Teď tady máme vlasy. Můžeme být Ježíši Maria, to je koděs, to je kamarád z volejbalu. Úplně přesnej. Akorát má tady věc vlasů trošku. OK, takže tohle to vypadá furt zatím nejlíp. Nejde vidět ten host. Ono se to zase hodilo nahoru? Ježíši Maria. Vždycky, když se přidá teda něco nového, tak se to hodí automaticky nahoru, i když to tam nedávám. Teď se to bude sekat, protože jsem na jiném monitoru. Tak teď už to tam bude.
Tak, vousy. Oh, to je dobrý. A nebo že bych si dal jakoby sebe? To vypadá dobře takhle. Kopii sebe. No, ono to moc nejde, bohužel, jako. Protože tady těch obličejů je hrozně málo. A žádnej na mě úplně jako nesedí, jo. Jo, to je možná jako tenhle ještě. Ignorius, ahoj, vítej, doufám, že si tady u nás bude líbit a díky moc za host. Tohle vypadá docela dobře. Tohle vypadá celkem OK. Tak, barva vlasů, musíme mít hnědou. Takováhle, to je ono. Dej si tam velký plnovous. Velký? Velký, už ho mám. Větší už nejde. Nemám sebou onýho, no. Tak, označení. Jizvy, tetování, mám si něco dávat. Stravex mě hostuje, díky moc za hosting. Mám si tam dát nějaký tetování, malbu nebo jizvu. Napište mi tam jizva, malba nebo tetování a podle toho se rozhodnu, jestli jo nebo ne. Samozřejmě delay, tak to je úplně jasný, že tam nějaký bude. Jizvu, jo. Já mám na hlavě jizvu, ale ta není vidět. A několik. Nic, já si taky myslím, že nic. Svůj představu, jak budeš vypadat za pár let. Tetování. Já se podívám, co tam je vůbec za jizvy. Aha. Jak někdo může dostat takovouhle jizvu? To by musel být šrapnel, nějak ale ultra divný a ještě by to musel přežít. Tohle je zase řez mečem. Tohle to je úplná debilovina, jako. Tohle, no OK, ale nevím, co by se mu muselo stát jako s tím. Jizvu nechci, to je fakt hnusný. OK. Tady jsou nějaký válečný malby a to vypadá ale docela zajímavě. Jenom škoda, že to nebude vidět. Ne, to je hrozný. Nope, nic, mně se to nelíbí. Ahoj, zdravím, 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 zdravím. Tady máme nějaký tetování, tady máme něco na krku. Tady není nic. Moment, sitost. Oh, taky na krku. To je všechno krk. Hlavně, že se prdějí s tímhle, ale aby udělali normální jizvu, když už teda, tak to ne. No, tak to jako... Takže jizva taky zjevně ne, protože všechno je na krku, jako nic není na obličeji. Jako to tetování, ne. Hej, cieničku. Jsme někdy pohodil žehličkou po tváři, no to je taky dost možný. Tady jsou nějaký doplňky. Hele, brejle, brejle! Tady jsou piercingy teda, na ty úplně kašlu. Ježiši. Mají tady ty moje? Tohle vypadá Gunnary skoro, ty jo. Jo, jasně, Lennonky, může být ze mě Lennon, tak to fakt asi ne. Takže tohle to jsou brejle, jo. No nic, takže to asi necháme v tom defaultu, protože takhle vypadá celkem jako člověk, jako. A já aktivovat také ta Fimlar. Aktivovat, ano. Autorizace a už to jede. Bude dneska Isaac možná, jo. Tyjo, ale vypadá to nádherně. Tímhle tím vstoupíme do krytu. OK. Haha, jo, CTRL. Tím to přelezem, OK. A sprint je, ne, to asi ne, Š. Záložní zbraň. Prásk. Sidearm test successful. Trochu se to seká. This is Louis Chang, Northeast Section Commander of the Division. You have been activated because Brooklyn has become dangerously unstable. Isaac has updated us with your progress.
Proceed to the nearest safe house for your full equipment loadout. A fakt se to seká. Koukám na to a fakt se to seká. U mě je to úplně všechno v pohodě, ale fakticky se to seká. On to asi nezvládá sbírat z toho. Což je teda dost jako na nic. A už mi ho sprintoval. Takže asi nemusíme nic ani moc řešit. No to je hrozný. To je hrozný tohle teda jako. To jako říkám na rovinu. Jediný ty krása. Jediný, co by mohlo jakž takž fungovat, takže bych zkusil ještě snížit u sebe grafiku, protože já to sice dávám, ale zjevně mi to nedává už pak ten použít. Uvidíme. Nám je to na nižší detaily. Třeba nám to nějak pomůže, ale pochybuji o tom. Hlas se neseká, takže to bude nejspíš něco u mě. Ono to možná spadne, jo. Čofeme, zdravím, zdravím. Hele, hele, potvrdit změny. Tak, teď to máme na míň, tak uvidíme. Ne. Nope. Takže to mnou není. Nope, protože mě se to ani nehne. Ani se to nehne. Vždycky jenom, když to takhle zvo to. Tak, já ještě něco zkusím teda. Na nastavení. Já se zkusím tady s tím pohrát trošku. Tyjo, a přitom tady mám jako tyjo 1500 bitrate, jo, to si nemyslím, že bude tímhle s tím. No, když dám 2000, no se to trošku zvedne, ale to by na to absolutně nemělo mít žádný, ne? To je fakt hrozný. Jako už trošku to jde, ale bohužel zjevně. Ne. Ne. No vůbec, prostě, nula. I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here. No. Je to fakt hodně špatný moment, teď mi někdo píše, já to musím vypnout. Protože já jsem dneska z toho moc nevstal. Dej grafiku na nízko, to není to grafikou. Tohle není grafikou. Není to grafikou, prostě. Jarda 9, co z E, díky moc za hostování mýho satriámu a já jedině, tak já to můžu zkusit fakt ještě jako zmenšit na ty úplně nejnižší, jo. Jo, ale tím to fakt není zkrátka. Jo, to fakt jako netuším. Teď si čeká teda na to přehození. Takže ještě ne, já si to chci zahrát, takže jako sorry, ale tohle bych jsem rád jako si zahrál. Zatím mě neprujte s Isaacem. Jo. Tohle je na malý detaily. Ale vypadá to, že to možná... Ne, moc to nepomohlo. Moc to nepomohlo, ale já myslím, že níž už to nejde. Hele, střední furt, já jsem to nepotvrdil, debil. Hele, vlastní, hele, pozor. Že dáme si ty nízký a dáme vlastní. Vertikální synchronizace, to je automaticky snímkování, 30 fps, kvalita stínu, NVIDIA, no tak to ne. Koukám se na to ostření obrazu. MacKing 17, díky moc. Detaily částic nízký, větru na sníh. No, ne, že jo. Volumetrická mlha. Střední, ultra, vysoká. Tady jenom střední. Kvalita obrazu, odrazu nízká.
Rostyl, ne, anizotropní filtrování, jenom jednou. Vypnuto, vypnuto, detaily objektů, chromatická, ne, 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 efekt vynět. Tak, použít. Ano. Tak, ono to i vypadá jako o trošku líp mi přijde. Ale hele, vypadá to, že už to běhá, ne. Jo, trošku jo, Skrblenda hostuje můj stream, díky moc. Jo, už to jde trošku líp, aspoň. Jo, tady nic, takže přelezem. Jsem rozhodil tady to. Já pokud se nepletu, tak by to mělo být MMOčko. Ale FPSkový. Hele, on tady někdo je, můžu ho střelit. Oh, agenti v blízkosti, hustý. To je takhle udělaný, jo. Ne, už to jede, už to jede. Už jsme to vyřešili. I když je to na nejmenší detaily, tak to furt vypadá krásně hrozně. Tak, jinak bych chtěl poděkovat Nvidii za to, že mi, že mám vlastně tuhletu hru. Mockrát jim za to děkuju, poslali mi ji. There's still lots left for us to do. We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure. Ne, jde to dobře, teďkon docela. Tak v tom případě už to není u mě. Já posílám správně pakety, ale mám nulovou ztrátu. A vypadá to velmi plynule. V neděli tady bylo 379 lidí, to je hezký. Officer Hazen and his team are handling situation reports. If you're looking for a hotspot, that's who you want to talk to. Dobrá, takže teď jsme se tam konečně dostali, něco budeme možná dělat. Isaac! Jako věříme identitu teda. Identity confirmed. SHD equipment activated. Vyžádat zprávu o situaci. I've never seen Brooklyn like this. We're barely hanging on. Aha. Point of contact for any emergency ops. We've had plenty of action and it's not letting up. Ne, je to mnohem lepší a teďkonc, pokud to nejde, tak už je to Twitchem. Tak dobrá. Obnovte Brooklyn, získejte zásoby potravy. A máme nějaký dovednosti. Ale tady jsou schopnosti. Použít dovednost, připravit dovednost. Technologická bezpečnostní impuls. Jo, to má ještě takhle s různý modifikace. Aha. Takže my si... Já jsem byl vždycky divnej a já jsem byl vždycky spíš tank. Takže já to asi udělám takhle. Co si o tom myslíte? Nebo jak bych měl jet? Tohodle. Nemám tablet žádný. Tohle je fakt na nejmenší kvalitu a vypadá to fakt pěkně. Tak, my tady máme tady nějaké dovednosti, já jsem to ještě fakt nehrál, takže vůbec netuším, co to je. Absorbuje poškození. Jo, takže já si myslím, že jo. Tak, tady tedy ní, tady je zdravotnický technologie. Co dělají technologie? Přísavná bomba, věž, řízená mina. Taktický spojení. Kritický zásah. Aha, takže tohle to je. Jo, jasný, jasný. Tohle to se mě líbí víc teda. Ano, je furt hnusnej starý overlay, nemám na to čas. Filmy, kdy s tím za sebe nějaký brand byl vzpomínalo, mě ta měla stěna štve. Tak to máš dost blbý, tak mi pošli něco, co tam můžu dát. Já na to nemám momentálně moc finančních prostředků. Takže... Přiřadit Ečku, teda... Jo, takže teď, když budem držet Ečko, tak... Jo, jasný. Po nasazení zahodit, tím se podrží, OK. Jeď za mága. Dobrá, tady jsou nějaký talenty. Ty vado, ježišemaria. Vylepšení bezpečnostního křídla.
Tady jsou nějaký přednosti. OK, tak tomu vůbec nerozumím, takže to necháme takhle asi bejt. A víte co? Já myslím, že asi můžeme klidně připravit. Oh! Jo, my máme tyhle ty základní, jasný, už to chápu, aha. My si dáme asi teda impuls, který označí nepřátelé v dosahu. Tak to si myslím, že je zatím asi docela důležitý. Takže to dáme na to Ečko a vyzkoušíme s vámi, jak to bude fungovat. Nechtěl bych zkomunikovat. Countdown dával 200. Kup si nějaký plakát, kýpo. Ježišmarja, díky moc, Counte. Je, tak pro radost jsme dostali, to je hned 100% nárůst. Je, dobrá, no. 18 lidí, to mě nevadí, to co tady lidí kolik chce, to já, jako, to je mi fakt celkem jedno. Získy zásoby potravin. Agent, Riders took the weekly food supply from the Brooklyn Heights distribution center. Ah, tam. They try and sell it back to all the starving people. Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering. Get that food back. A to jsou asi ty nepřátelé. Tak, něco jsme zabili a schválně F-kom prohledáváme, dobrá. Prozkoumat, moment. Jo, a tím vezmu vše. Aha, takhle to funguje. Budeš si kupovat tu pěnu zvukovou, ale až za hodně dlouho. Za hodně dlouho až. To jako fakt finance na to nejsou, takže asi ta. Sledovací má. Hele, počkej, tamhle to je kdo? Někdo zlej? Ne. Mě tam naši nepustí. A jenom každý do dole to mi říct 2x6, tam máte svou plechovku barvy. Jdem tam něco. Aha. Mě by zajímalo, kolik se zavřel. Hele, úspěch, Remčen, zavři ty dveře. Hustý. Dobře je mlátíme, to je ono. Akorát nevím, jestli zjistím, kde tady něco je na sebrání třeba, nebo označit. Já ti dám ty, explicitní mluvo. Oh yeah. To si vážně myslíš, jako že mě dáš? Vylez. Haha, hlava, blbečku. Haha. Můžeš vylíst? Dobrý. Dejte ty zbývající zásoby. Dobrá, ale já si tady chci projít ještě, jestli náhodou tady něco někde není. Musím říct, že mě to tady zatím hrozně baví. Pojďme na ten XCOM, spadl mi Twitch, já už nevím, co to bylo. Overlay, ještě mě fakt naštve, že náš account je zlej account, toho potkat nechceš.
Litoměřice kon. Ouf. Tohle možná nebudu riskovat, ale zkusíme to. Ne, nefunguje to tak. Tak tady jsou další zásoby, můžeme je označit. Jo, po straní mise ochrana zbroj. Jo, my jsme něco dostali. Inventář, hele. Tady máme něco novýho. Jo, tohle znamená, že je to lepší, než co máme momentálně na sobě. To je dobrý, ale to je hodně pěkný. A tady máme nějakou roušku a máme batoh na cesty. Tady nás taky trošku víc chrání. Dobrý, super. OK, nevím, co to bylo. Dobrý. Myslím, že jsem to dlouho nebyl. Škola, učení. No, to asi v pohodě. M. Můžeme vybrat misi. Oujejda. OK. Jo, tady jsou vidět naše kroky. Kudy, jak jsme šli. Tady jsou nějaký nový ty. A tady něco je nové. Postraní mise. Tu chci. Fallout, tak je to jáčko, no. Ale teda musím říct. Fakt, já vím, že to říkám furt, ale je to na nejmenší detaily a vypadá to fakt dokonale, jako. Hustý. Fakt je to moc pěkný. Tady nám to ukazuje čáru, kam máme jít zjevně. Že bezva. Jsou tady i encountery jako mimo? Kdo z vás to hrál, tak jestli... Jestli se může stát, že tady budou i žádné hrozby, aha, ok. Asi moc se právě nevím, jestli mě rodiče pustí, no. Tam nechoď. Ok, pozor, tady něco je. Nějaký blbeček. A ten je hodný. Já to nejdřív budu muset vzít totiž asi potom. Co se stane, když tohohle zabiju? Stane se něco? Já myslím, že asi ne. Vstupte do tunelu. Žádné hrozby. Dobrá, takže nic. Takže jdeme do tunelu. Přes školu těžko, když je to v pátek, ne? OK, tak jsme tady. Ale je to moc pěkně udělaný. Fakt se mi to hrozně líbí. Jsem rád, že si to můžu zahrát, jako, fakt že jo. Jo, tamhle se mi to dobíjí, už jsem zjistil, kde je ten cooldown, to je tamhle pod jaké to V2, aha. Jdem na to nádvoří. Nalezené hrozby, ono to napíše i přesně kolik jich je, hej, hezky. Ještě je tam jeden. Vidím tě. Oh. Kdyby jeden. Zajistili jsme oblast. Dá se to dělat i stealthově? Bylo by super, kdybychom si mohli vybrat třeba, jestli chceme jít sniperkou nebo... Jo, musíme tudy. Tady otevřem. Oh, kredity. Hele, česta? Hustý. Použít, ukořistit. Ukořistit. To je moje. Tak, teď jsme něco dostali. Dostali jsme nějakou novou zbraň, ale je horší teda.
Ale nevadí, můžeme ji prodat. A tohle to je brokovnice, zjevně. Ale MP5 je dobrý. Lukáš Jaborský, děkuji moc za hosting mýho streamu, ale my máme další level, takže jde to i přes inventář, postava. Oho, úroveň temné oblasti. Bože můj, co to do prčic je? Co to znamená pro boha? Schopnosti, to je tohle. A my máme další schopnost, což nevím, teda počkat, máme tady ale, ne, základní. To je tohle, pak je průzkumný balíček. Zdravotnického křídla karanténa. OK, takže máme sice druhou úroveň, ale nemáme co s tím udělat asi? Dobrá, takže asi, počkat, připravit modifikace. To je tohle, že jo, mistr, co to dělá? Postavte všechna vylepšení. Dosah, Dobrá, necháme to zatím takhle. Nevím, k čemu by mi to mělo být, ale tady je batoh, hele. Jaký zdravotnický batoh? Čtyři ze 32. A nějaký radioaktivní bordely. Aha. Tak tomu zatím moc teda nerozumím, ale doufám, že nám to vysvětlí v průběhu hry aspoň trochu. Tady už teda nic asi nebude. Já jsem byl vždycky hrozný prozkoumavatel, jo, takže... Tohle není na rok, takže... Pokud nebude odhalena žádná hrozba, impuls se bude načítat rychleji, ale to je dobrý. To nevypadá, že by bylo něco zajímavého, takže no. Takže my se vrátíme. Je tady nějaký jakoby rychlej přesun? Agent, those rioters have stolen a crate of morphine. Bednus morfin. We've got people in real pain who need those drugs. See if you can recover that crate. Už v sobotu Eurotrack? Hele, Eurotrack asi nebude, protože mě baví momentálně fakt tohle. I když je to střílečka, ano, je to zvláštní, tak mě tohle to sakra baví. Proč nebyl včera stream? Včera? Měl by včera stream? Cože? S Ralfem nebude asi nějaký bůh více, že? No já ani nemůžu, tak navíc vemte si, kdyby jo, tyjo, tak neříkám, že tam bude Prima Cool, ne, a Razer. Který teda mimochodem tam dal úžasnou cenu, ale to budu říkat teda až na tom, na místě. Protože... Oh, je. Byl nějaký blbeče. Jo, to je, že to druhá úroveň. Přebíjíme, chápu. Dobrý. Jo, si spletl den. Co je dneska za den? Cože, je úterý? Co to je za blbost? Není Isaac, protože... Ale... To se mně nelíbí. Jak to tam bliká. Se mi vůbec nelíbí. Není Isaac, protože mám Clancyho. Ne, tak to není. Batoh to je inventář. Aha. Stal jsem tříštivý granát G-čkem. Klasika. Confirmed. Pickup marked GTF notified. Sparrow 5 here. Oh. We're approaching your position now. Warning. Hostile forces approaching. Someone's gonna have a bad day. Nobody gets away from us. They're killing us.
Ty kráso. Zkusíme hodit ten granát. Aha. Schválně. Haha. Dobrý, ale... OK, tak tohle byl průšvih. Kora, zdrhej. To bylo drsný. OK, tohle bylo dost těžší. Stiskem V se vyléčíme. Aha. Výbušný náboj. Zde jsme tady nějaký prachy. Tohle to jsou naši kamarádi. Luky do 33, díky moc za follow, ale musím říct, že je super, úplně. Asi je moc nebezpečný ten k filmu a už se na něj dívat, což je pro boha. Zadec, ahoj Sebastiane, ale my se půjdeme podívat na postranní misi nějakou. My tady máme nějakou. Macha, něco pro mě mají a kudy mám jít? A pojď třeba tady. Můžeme skákat? Hele, on je kotolink. Ale nalezené hrozby. 2. Jdeme na ně. Snad te budou moc ostrý. Takže encountery jako takový tady jsou. Což je naprosto dokonalý teda. Super, tam nahoře jsou XP, já jsem to předtím totiž moc nestíhal. Ochranné pouzdro. Jo, vezmeme si všecko, že jo, asi, ono. No. Pěkně si tady si, tebe tady sleduji. Nevím. Na FM začal jsem se na to dívat před 2 dny a zavolil si mě mapy od fanoušku, vydáváš spon 2 videa každý den. No, snažím se, teď nebyly. Ale to je z toho důvodu, že fakt jsem neměl čas a bylo to opravdu hrozně moc všeobecně, takže... To se omlouvám, to říkám na rovinu, ale tak. Co to je za hru? Tom Clancy's Division. No. To je ta hra, no. Tom Clancy's Division. Nic. Ahoj, ahoj. Mám jít tamhle. Večko, už to tamhle vidím. Tam jdeme sem teda asi. Musíme nahoru. Neznám příběh, žádnej to vlastně nemá. Vytváření zápasu? Tady je obchodník s výstroji a má zároveň i quest. Úroveň 3. Aha. Tohle jsou záložní. Modifikovaný to je od úrovně 3, ale na to já nemám. Bohužel. Oh, tohle je hodně zvláštní. Můžeme prodat něco. Tohle můžeme prodat, OK. Vestu můžeme prodat, batoh můžeme prodat. Ta, ale pozor, tady něco máme a ještě jsme se do toho nepodívali. Oh, tohle to je hodně, to je ještě blbné, ale... Ever unlucky, díky za follow. Reakce na to, že skrbná rodiče jsou paranoidní a nemůže za tebou jít, takhle na to jsem... Tak musí odejít i odsud. Oh, s tím nikdo nic bohužel neudělá. Na Minecraft určitě nebude.
Tak, máme pracovní rukavice, přepnu se to rozebrat. Pak tady máme pouzdro ochranný, to je druhá úroveň, super, můžeme se zase trošku prodat. Tak. Zatím tomu moc nerozumím, ale popravdě mě to dost baví. Takže jako, ale proč máme ochrannou masku nějakou novou? To je tohle. Isaac, zatím nevíme, jestli bude. Možná jo, možná ne. Ale zatím nemám potřebu si dávat tohle. Můžeme porovnávat rovnou. Modifikovaný. Oh, přesnost. Ta přesnost se mi hrozně líbí. Čekat schválně, když to porovnáme. OK. Ten celý kritický zásah, to kadence, zásahy, poškození. Tohle je velmi zajímavý. Tohle se mi začíná dost líbit. Etsis.cz, díky moc. Vítej, vítej. Ale co mi tady udělal? Hele, doplnění zásob. Dvě lékárničky, tříštivý náboje do samopalu, hezky. To vždycky si takhle můžeme doplnit tady, chápu. Tak, co my tady máme? My tady máme, tady jsou nějaký agenti, a mě zjím, ne, na toho agenta se vykašli. Přehled mise. Obnovte, hlaste pokrok. Aha, tak my se máme hlásit jenom. Dobře. Oh yeah, XP! Oho. Složitá hra. Jo, jo, zatím jo, no. Třetí úroveň. Oblehání okrsku. Dobře, je tady dost lidí. Tak jdeme na to. Tak překlu jsem se kouknul na to video, kde se bude konoslovat, takže tam na 20 budu. Bydlím ve vesnice od Lipťáku, chodím do Lipťáku do školy. Super, bezvadný, bezvadný, rád tě uvidím, každopádně. A jestli kap, jestli ne, tak... Já si tě najdu. Dobře, tak se mě najdi. Vím na mého luba. Já myslím, že bude to achievement nebo něco. Autonsor, díky za follow, vítej u nás. Dobře, kam to je jinak, jestli jsi furt tady, tak slibuju, že si tam něco dám. Jo? Já si to musím prostě přitáhnout, buď to z domova, a nebo si koupím něco. Ne. Jo, jsem v pohodě, jenom jsi divný. Main Street. Mají to pěkně udělaný. Hlavně myslím, že můžete hrát na vysokou obtížnost, abyste získali lepší věci. To zní velmi zajímavě ovšem. Najděte agenty a nastavte obtížnost. OK, aha. Rychle vytvořit zápas, obtížnost. Normální. To máme, minimálně doporučená 3, rychle vytvořit zápas. To jsem fakt zvědavý, jak to bude fungovat. X Beyond the Frontier, X Dwell the Threat. Achieve Deadbird. Strašně komplexní a v podstatě bez tutoriálu, takže i když si to musí poprít, tak fakt vůbec netuší, co si tím počítá. No to vůbec teda jako. Hele, omlání okrač to připojí k zápasu. OK, vůbec nevím, co se děje, ale bude to něco ve stylu asi dungeonu. Takže nějaké akce na Moravě, budu v Ostravě a v Brně. David Kavka, díky za follow. A bude to vlastně na Kraftkonech. Tak, ale je zvláštní, že jako mě to tam nepustí dřív. Já to taky jenom divný věci, ale že by se to nějak posouvalo, to se říct nedá. Jo, už to bude. Tak jestli se to bude takhle hrozně dlouho načítat, to mě to fakt tolik bavit nebude. No já jdu do Kauflandu, enjoy it. Je to takový hodně sci-fi loading, to je sice pravda, ale už to jede, už to jede. Čete, bude Fem hrát jinou hru? Zatím se neví.
Zatím nevím, jestli budu hrát něco jiného. Zatím mě tohleto hrozně moc baví. Takže zatím neplánuju, že budeme hrát něco jiného, ale můžeme pak dát třeba nakonec Isaaca nebo tak. OK. No, Blučer. Hula. Aha, mám kaps. Hula. Agent, get that precinct back under control. If that precinct goes, we lose Brooklyn. Warning. Incoming hostiles detected. Už to tam vylátíme. OK, OK. To si stoupil nejlíp, jak si mohl, ty var, kámo. Dobrý, 30 zkušeností. Pěkně. Oh. Se takhle skovám sem třeba, neskovám. Mám tady i nějaký NPCčka zjevně. Oh, smoke! To je dobrý, tohle mě hrozně mluví. Už z minulý streamu jsem to řekl, ale řeknu to znovu, prostě nej. A, díky moc. Tři hrozby jenom, jo. Tam je nahoře další nejspíš. Já prostě budu střílet a uvidíme, jak to dopadne. No pizzu, dívám se na to, Steam super. Díky moc. Ty vole. Ten nás hodně chce. Ještě toho trochu. Hele, hele, batoh. Další nepřátelé, jo. Nalezené hrozby. Hele, tady je blbeček ještě. Tu, ten vydržel. Umři, výborně. A oni mě tady nechávají s těmahle blbcema, no to ne, snad. Oni jsou hrozně rychlí na mě ty lidi. To se mně nelíbí. A nemám rád tyhle ty raše někam, tyjo, to je úplně hrozný. Já vždycky jsem takový, že postupně hezky všechno v klidu. No, něco tady máme. Ochrana, o, vezmem si ho. Dostaň se do garáže, máme to. Jaký druh koblih máš tam? Všechny. Boom, hej, to bylo dobrý. Boh, mají granát, ty jo, práska, už to bylo, ty jo. OK, pryč, ale moc zajímavý, musím říct. OK. Že seš hovado. Dezorientace. Hej, normálně jsem se... Normálně běhal úplně, jak se mu chtělo.
to. Oh yeah. Najděte rukojmí, hele, tady něco je. Co jsem sebral. Ale teda musím říct, jako fakt výborný, mě to zatím hrozně baví, takže jako nemůžu fakt vůbec říct ani půl slova. Warning. Hostiles detected nearby. To jste dal, kámo. Osvoboďte rukojmí, hele, hele. Užívám klávesnici. Oh yeah. Nazdar. Mám jít do horního patra, jdeme tam. Jsou ksichti. Je, to je můj. Byl 60 do samopalu, hezky, to je dobrý. Oh, hajzl. Se healnem rovnou. Ale ne. No. Ne. Já se nechci vzdát. Schválně, jak to bude fungovat. Jo, jsou v Ústeckém kraji, přesně tak. Umřel jsem! Jej, já jsem tam moc naběh, ale je to hodně zajímavý, jinak, ano, přesně tak. Toxy daroval 30 Kč, díky moc, se deska roztrhl svět s Divisionem, kde mi to odebírám na Twitchi, streamuje Division, to jsou všichni poplacení, ta hra je tak awesome. Je výborná ta hra, akorát je to moc takový, že je to bez tutoriálu, jo. Úplně. Ale jinak, já jsem ji teda dostal od Nvidia, takže asi možná všichni dostali taky, já nevím. Je to docela škoda, ale uvidíme. Jo, jsou tady jakoby checkpointy. Krásně, to je náhodou superový, ty vado, jako klidně můžeme umírat. Warning. Hostiles detected. Jo, bezva, to je úplně superový. Jako nemůžu fakt říct ani půl slova, jo, nic. Oh, on tam trošku hebnul, hovado. Už ho oživuju. Oh yeah! Dobrý. Ještě by tady měl být jenom tenhle, že jo? Aha, tak už ne, už je tady zase víc. Nečum, umři. Děkuji.
Vylez. Ah. Já vám dám vy potvory. Jo, tady to stačí jenom takhle přeběhnout, když to svítí, jasně. Aha. Takže tady celý proběhnem. Co je kde a ta. Tam je plný. Nechceš, hele, hele. Otevři to, ježišmarja, tak tohle bylo debilní ovšem. To v oběh, ty vedu jak největší idiot. Díky za follow. Mám jít do vyššího patra. Jsem ho tam v tom trošku nechal, to uznávám. Ale kudy, tudy? Hej, kudy tam máme jít, proboha? A tamhle. Nalezené hrozby 3. Kde byl Isaac? O, někdy. Doplnění zásob, hezky. Ou! Oh. Bacha! Budeš smrdět. Vo mě do toho nastrkal kreten, ježišmarja, to je debil. Bože můj, bože můj. Ne, tohle nejde. Naskoval jsem se, to je základ. A rozstřílíme ho. On mě zase postrčil. Bože můj, to je debilní. Blíží se další nepřátelé, prej. Na dálku nic moc. Čím blíž jsme, tak tím lepší koukám. Oh. Se healnu. OK, schovávám se, tohle nebyl dobrý nápad. Stojíš mi tam, kámo? A už dostává do srdíčka. Pěkně. Oh, něco zeleného. Oh, yeah. Vzít vše. Dobrý, takže my jsme dostali nějaký nákoleníky. To by tady ta zbroj, bych si typnul. No jo, OK. Šestá třída zbroje, zvýšené zkušenosti za zabití. Pozor, to je moc pěkný, ale tady ochranný batoh. Slezte z budovy. Toxic 30 korun. Jak to vypadá s akademií úspěšný youtuber? Běží ten projekt ještě nebo ne? Celkem by se mi líbilo do toho projektu, protože i hodnocení streamu na to, že by někdo zkouknul třeba záznam a řekl no. Zatím to vůbec neběží, bohužel, takže... Mise splněna, oh yeah! Polic, dostali jsme novou zbraňovku! Oh yeah! Mnohem lepší. Mnohem ale. No ty kráso, tak to je boží. Oh fuf. Jo, co je tohle výuka? No to, teď mi dávají výuku, chápete to? Až teď? Teď konc? Peta Smolda, vítej. Ať se tě u nás líbí. Žádné hrozby. Co se tam když ji zabiju? Hele, víte co, já to zkusím. Aha, nope. Tohle nejede, ale
Mě zajímalo, co kde tady máme ještě, kde vidět. Místo smrti, tam jsme zemřeli. Tady byl ten vůdce skupiny, aha, proč tam je, jo, tam je mise totiž. Devatenáct lidí, to mě vůbec nevadí, vůbec mi to nevadí. Vám jo, aspoň se můžeme bavit, ne, normálně. Tak, jsme tu. Dělej, pojď. No, hurá, už je tady. Čofeme, nazdar. No, když půjdu sem, tak se něco stane. Oh, cinematic. Filmy se bez díky moc, dojde to mi, že tam mám 90, takže možná přijedu. Super, přijedu, budu rád. Kdo pochopil má, ještě něco, cože? No, to nepochopil nikdo, protože je to hovadina. Over there. Bar behind that building. Best whiskey sales in Manhattan. Mhm. If we take this city back, I'll buy you a drink. Sorry. I mean, when we take it back. Here it comes. OK, beru. A navíc kto pochopil, tyhle, no. Jak je, je dobrý, díky, je mi dobře, takže já jsem trošku byl unavený, tak jsem dneska celý den chrápal, bohužel. OK. Trošku zabolelo zjevně. Ještě, že jsem měl na sobě ty věci, ty. Vidíš na severu nebo na jihu? Na severu. Ježiš, to byla divná kamera. Na severu, ježišmarja, na severu. Na severě. Číslo popisný. Nebudu vám říkat, kde bydlím. Opomeňte. Ví to už dost lidí. Ale musíme zeptat rodičů. A kde je ta čehovna? To je v centru Litoměřic víceméně. Je kousek od náměstí. Pokud se nepletu, tak by to tam mělo být snad vidět, ne? No já stejně budu dávat ještě nějaký posty na Facebook, takže to tam všichni uvidíte moc dobře, co kdy, co a jak. Ale už se zase tady připojím a bude to se loading a chvíli dlouho to bude trvat. Ale musím říct, že Division mě hrozně baví teda. Fakticky mě tohle hrozně baví. Massive Entertainment, Ubisoft. Aaaa, tohle byl tutoriál. Aha. Redstorm. Terstarion, díky moc, tohle mě hrozně těší. Úspěch byl odemčen, jsem aktivován. Tak tohle to byl tutoriál. OK. Fimlar Party Hard, ne. No. Ty video další mapy od odběratelů. Už zítra by měly začít normálně vycházet, protože já jsem teď neměl vůbec čas, takže bohužel nebyly. Neměl jsem na to prostě čas, fakt nula. Ta grafika je fakt nádherná, když si navíc vezmete, že jsem musel kvůli streamu snížit grafiku. Tak jako ty vado. Chtěl bych to vidět na tu ultra, co si můžu dovolit, ale bohužel. The division agents on board.
6-8. Usually you need some time to know if you can count on someone. Well, we're out of time. My bet's on you. It has to be. I hope to God I'm right. Oho, ahoj, ten vypadá dobře, tyjo, aby jsem chtěl být takovýhle týpek pěkný. Ten jmenuje za co jim píšu pro mě, no, ale i tak. Si nejfime, díky. Dobře. Dobře. Jo, snad se jenom video ukázal přítulku a je hezká. To už bude jiná přítulka určitě. Teď už. Obviněno, Kim Hudson. Ne čajovna hora, dračí čajovna. Fanbre, prosím tě. Ty tady mystifikuješ lidi, ty vado. Ale jako, že by si předtím zjistil, to ne, to je nevím. Ahoj, bude Isaac. Isaac bude nejspíš po Divisionu, ale nevím, kdy bude. Dneska jsem nechal Oudího u mamky, takže... Protože se tam s ním chce chvíli porochat, taky ona. Takže... Takže nemusím chodit s ním ven, ale i tak. Tak jo, takže prolezem tímhle s tím divno stanem. Ale máme jít za ním, takže to je úplně v pohodě. Aha, musíme projít tady a tady je ten camp. OK, tak to je moc pěkný všem. Exit this way, ty kráso, to je krásný. Bože můj, to je tak nádherný. Filme, co tam vše bude v té čajovně za hry, nebo kde se bude hrát. Budou tam hry prostě, co si víceméně někdo nainstaluje, dá se udělat všechno. A budou tam ceny. Ceny dala Prima Cool. A to mě napadá. Hihi. Že mám tady už nějaký ceny. Ale já nevím, jestli jsem je uklidil, nebo co jsem s nima udělal, moment. Mám tady nějaký tričko. Já nevím, jak moc dobře to vidíte, ale je tam za mikrofoní. Je to teda S-ko, ale myslím si, že oni ještě mi pak budou posílat nějaký věci. Mám tady kalendáře Star Wars, mám tady dokonce i knížku Star Wars, kterou jsem od nich dostal. Takže já si osobně myslím, že o ceny se nemusíte asi nějakým způsobem moc starat. Pokud přijde hodně lidí a bude to úplně suprový, tak budu dávat od Razeru Drakostan. Nesmíme zapomenout na to, že pokud že i sponzorem je Razer, takže budou i nějaký ceny od Razeru a dokonce jsem vám vyjednal i docela drsnou myš, kterou tam někdo z vás může vyhrát. Je tam, nahoře bude lanka, ono je to, bude to jakoby rozdělený, nahoře se bude hrát a dole se bude moc pít, takže to je úplně superový, jako. Jde tam hlavně kvůli, neříkej, že tam jdu jen kvůli cenám, to já neříkám, to jsem neřekl, to jsem neřekl, já jsem rád, že tam jdeš kvůli tomu, jo, nejdřív bylo pro mě ta myš, kterou jsem měl dostat od Razeru, to byla nějaká mamba, nějaká, co to mělo být? Nějaká edice. Nějaká, ale nevím teď, co přesně to bylo za edici. Já myslím, že Tournament Edition. A měl jsem ji dostat já, ale já jsem se s nima domluvil, že prostě to dají jakoby takhle s vám. Jo, takže... Myslím, že to bude velmi pohodě, ale obchodník zbyl. OK, tak tady už to začíná být docela dost drsný. A kde mám vidět já? Tady je peněženka, výborně. A můžeme si prodat něco. Tohle to je horší zbraň, než máme, takže ji můžeme prodat. Batoh na cesty můžeme prodat. A nákoleníky můžeme taky prodat, protože už máme lepší. T
Těšíš se na parku Minecraftu? Ne. Ahoj Fime, ahoj Julíku. Mně to asi nebude to triko, mně je 12 let, no to je jedno, ale prostě je to nějaký triko, můžeš ho někomu dát nebo něco. Takže já si nemyslím, jako, že by to bylo úplně špatný. Ale jak jsem říkal, máme tady Star Wars kalendáře, Star Wars tričko a ještě nějaký další věci mi přijdou určitě od Primy, takže protože už jsem jim dávali adresu a budou mi posílat další věci. To samý, pokud mi do té doby přijde něco od Šoku, tak se možná přidá ještě Šok jakožto sponzor. Já jsem myslel, tak jsem to napsal, sorry, jo. Obchodník ze zbraně, hele, doplnění zásob, výborně. Tohle je ale pěkný, jako, tohle to se mně líbí, jako. Mluvit. Tak, tady jsou nějaký, klasický AK-47. Klasický, ale tenhle ten je nějaký silnější, sakryš. Není. Tenhle ten je silnější, ale proč, jako? To můžeme porovnat určitě, že jo, tuhle. Tohle mám já na sobě, aha. Tady to má trošku horší přesnost. Aha, poškození jenom o trošku větší. Jinak je úplně stejný. Takže i takhle. Máš nad bílou polévku? Nevím. 15 lidí. Takže, podíváme se na mapu, jak to tady vypadá. Nové, nějaký důstojník. Uzel. Tomu vůbec nerozumím, pro boha. Tady je doplnění zásob. Tady jsem já. Jo, to je takhle veliký. Aha. Tam je uzel, kudy se chodí, jasně. Jo, tak jsem s babovici připravený si řekl, že babi u počítače máme myš. A Fime, ty si asi uvědomuješ, že tě sledujou dost děti, viď? Bohužel si to uvědomuji. Tady někdo tyjo zevlí. Vydal jsem nějakou olympiádu, když jsem byl malý? Ne, já jsem byl hrozný střevo. Co se ti nejvíc líbí na této hře? Tyjo vado, tak zatím jí hraju chvíli a musím říct, že se mi líbí ten styl, jakým to je udělaný, jako jo. Tak, já se vrátím za trošku. A ještě udělám jednu věc, mám tady nějaký schopnost. Ale já nevím, máme úroveň, to je až... Další slot se odemkne na úrovni 5 a tohle to se odemkne kdy? Síla dovednosti, něco zkrátka. Vůbec tomu nerozumím, nevím kdy. To je další slot, ale já nevím, kdy se tohle to jako třeba upgradene, nebo... To je uzamčeno. Já fakt zatím nevím vůbec, jak to funguje, jako. Proč Division, je to všude? Protože si to chci zkusit. Ježišmarja. Sice je to všude, ale mě právě zajímalo, jaký to je a chtěl jsem si to zahrát a když už mi to Nvidia poslala, tak jsem si řekl, že Izabela 0, díky moc za follow. Vítej. Je tam nějaká hrozba? Nope. Není, ale můžeme tady něco najít možná. Nevím, jak tohle ještě funguje, jestli můžeme normálně něco nacházet nebo ne. Ale jako, když si vezmu, že tohle je nejnižší grafiku, ty vole. Krása úplně. Žádný hrozby. Právě protože jsou to převážně malí lidi, tak je to v čajovně a někde v hospodě, si myslím, že je super. Já si právě myslím, že jo. Ale to by vadí, že tě sleduje hodně dětí. Ne, to neříkám. Proč by mi to mělo vadit? Hele, Chelsea! Haha! Takže, podíváme se na mapu. A tohleto je teda ten základ, Chelsea Park. A já prostě nějak budeme chodit a uvidíme, co se tady vyvrbí. Já tomu moc nerozumím. Takže, M, vybrat misi. Aha, ona je tady tabule nějaká. Kvečko je legenda, tak jdeme se na to podívat. Tady je mise. Aha. Kde to projdem? Bydlím v Brně, ale to mě jsou až za Prahu, tam nepojedu. Já vím, proto jsem přihodil tu kapu. Úroveň 2 až 4.
Nalezené hrozby 2. Te 4, ty vado, to já jsem taky, takže to je v pohodě. Mám tě. Hele, nějaká nahrávka. Hele. Řeč je z rádiového pořadu. Jeden ze 130. Aha. Oh, něco je. Rozšíření zásobní. Vzít vše, vezmem. We've mistreated the planet. Ooh. We've mistreated society. We've mistreated ourselves. There's nothing unfair about this at all. Hmm. But hopefully, this time, it's just a warning. And hopefully, future generations will learn from our mistakes. Rozšíření za... That's all I have to say. Okay. Tak tomu nerozumím. Máme tady rozšířený zásobník a ten mám teď konc, že jo? Aha. Chat level 2. A, pozor. Já ti dám jídlo, no. Trendy parka. Proskoumám, co to je. Jeee, co si děláš, prču? Outfit! Haha, outfit. Že je to outfit, já chci outfit! Prosím! S tiskem otevře vzhled. Jo, bundy, ústý. Trendy parka. Ukáž. Oh, yeah, máme trendy pařku. Hustý. Jej! jak tě začal sponsorovat Bishok? Že mi dává peníze a ještě takové věci. Já se snažím lidi. Budeš hrát co? Nebudu hrát Choice Chamber. Femi jsi bohatý nebo chudý? Chudý, bohužel. Žádné hrozby. Mhm. To je všem dobře, to já jsem rád. Měl bych se učit do školy, ale streamám přednou. Hele, to už je na tobě, za to já nejsem zodpovědný. Minulý jsem tě s kamošem potkal, zrovna kdy jste šli do školy, vyjídal jsem stát s tebou nějaký holky a mi pospíchal na odpust domů, tak změním. Je to dost možný. No počkej, tady něco bude vevnitř. O! Oh! Příručka po přežití, jo. Paklíč. OK. Tak tady bude ještě zajímavý věcí dost. Jinak vážně se jde za takovou hloupou otázku. Čajovna u 4 draků. Ne, proboha. Čajovna. Je to dračí čajovna. Dračí čajovna. Je hrozby. To je taky ní. Tak jo, jdeme na quest. Víte, co jsem myslel? Aligátor? Ne. A už se bojím se... Ale FMI, že jsem myslel až to, já zapomněl jsem, že je úterý. To je v pohodě, to nevadí. O, oh, dvě hrozby. Tak jdeme na ně. To já určitě chci. Jsi měl možnost mě vidět, ale máš smůlu, kámo. Co s kovama, je to v pohodě. Hotovo, přeskač. Míí. Krása, jsou to zkušenosti, ty já mám rád. Hele, tady můžeme vylíst někam. Jdeme to zkusit. Šup. Dračí čajovna tam je normálně a je i na Facebooku, takže... Na Facebooku tam je. Já to tam pak hodím, protože koukám, že...
To zjevně jako lidi nejsou schopní si najít pár věcí, což mě docela jako mě mrzí, protože jako mi to přijde jako dost jednoduchý. Ne, nebudu to zdávat na sobotu, protože bych neměl počítače. Hajzle jeden. Co se navážíš do lidí, ty? Ksichte! Ha? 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 Hajzle. Nemáš zač, kamaráde. Nevím, který seš nebo kam si utek, ale nemáš zač. Tak schválně, jestli to je ono. Teď se vám to bude sekat, protože se tady dívám na něco. Najdi si to na Facebooku. Bude Isaac, možná později bude. Zatím ho neplánuji. Protože mi tohle baví. Bože, v kolik to končí a v kolik začíná? Všechno je na Facebooku, všichni máte určitě Facebook, ne? Tak je to všechno na Facebooku, je to jako událost, tak se můžete podívat. A pokud nemáte, tak já tu budu ještě říkat všude různě, takže nebojte se. Hrozby? Ne. Ach jo, tohle je nuda, ale. Já chci hrozby, já chci zabíjet. Dispatch, this is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order and DHS Directive 51. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help. Hele, přijďte si kdykoliv. Je to fakt úplně jedno. Alert. Patching into local GTF radio channels. Unit 43, be advised, you have incoming division agents as backup to your location. Krásně na dálku se střelen, ty vado. Nemůžeš se hnout? Můžeš, tak proč to neděláš? To je dobrý, ještě tamhle vzadu je nějaký blbeček. To je nějaký drsný týpek. Jsou vzácní elite, nepřátelé, jo. Vzácní elitáci. Dobře, proč by ne? To nezní vůbec zle. Jdi do hajzlu! Jdu na něj. A ještě tamhle je blbeček nějaký. Vem všechno. Au! Oh, pěkně. Proč nechceš vylíst nahoru? Tady nemůžeš asi, viď? To je ovládání by mohlo ještě trošku vypilovat, protože tohle zrovna jako není úplně něco extra dokonalýho. Vzali jsme to, vstupte na operační základnu. Dekontaminace.
Obchodník, nový vybavení, takže normálně jakoby to. Jak se ti líbí The Division? Musím říct, že se mi to dost líbí. Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit. Hmm. We've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people. Ahoj, Nimi. No nic, takže máme půlku streamu za sebou. Zkusili jsme si Division, já myslím, že to nebylo vůbec špatný. A popravdě Division mě hrozně moc baví, když budu mít čas, což nemám, tak ho budu hrát, protože je to fakt úplně boží, hrozně se mi to líbí. Je to MMOčko, akorát se střílí, takže jako musím říct, fakt bez vás, fakt mě to baví. Nemůžu říct vůbec prostě nic říct, že by se mi to nelíbilo nebo tak. Jediný co je, tak se budu muset zvyknout na to ovládání, který je takový trošku jako bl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 
my jsme teďkon udělali nějakou hlavní misi a teďkon, co by jsem chtěl udělat, takže vypneme Division. Mockrát vám děkuju, že jste tady byli, protože já tohle budu dávat na YouTubeko. A teďkon, co se stane, takže dáme menší pauzu, já si odskočím na záchod, trošku se najím. Takže já, ale nevím, za 10 minut se tady zase sejdem a dáme si Isaaca, nebudu hrát Euro Trucka. Můžu si zahrát, no jasně. Tak, OK, dobrý, takže já vypnu teď konc Division, moc krát vám děkuji, že jste tady byli, že jste to zhlídli a my se za 10 minut uvidíme u Isaaca, jo, mezi tím já to pustím, dáme si třeba chat, jo, můžeme kecat nebo tak, jo.